Tradiční sportovní akcí začátku roku jsou v Mladé Boleslavi závody v zimním plavání. Ty se letos budou konat v sobotu 14. ledna. Plavat se znovu bude v řece Jizeře. Start závodu je umístěn do lokality Krásné Louky. 14. ledna v sobotu přesně v 11.30 odstartujeme závod a budou se plavat tratě 100, 200, 500, 750, 1000 metrů, to jsou velký borci, kteří připlavili třeba kanál La Mancha, nebo fakt to jsou dobří otužilci. Psal se rok 2017, kdy Jirka Škvrna za mnou přišel do kanceláře s tímhle v tu chvíli bláznivým nápadem, že by tady obnovil tradici těch zimních závodů. Tak jsme se sešli asi dvakrát nebo třikrát a mně se ten nápad hrozně moc líbil, tak jsme se domluvili na spolupráci, že město podpoří začátek té obnovené tradice a první nultý ročník vlastně byl v roce 2018 v lednu, kdy přišlo poměrně hodně lidí. No a od roku 2019 už to jsou ty opravdové závody. Závody pořádá Česká otužilecká unie s Českým svazem plaveckých sportů ve spolupráci s prvním otužileckým klubem Mladá Boleslav. Soutěžit budou muži i ženy všech věkových kategorií. Bohumil Horáček, první Boleslavská.